Blanko, co pak tam děláš? Počím. Počuješ? Počuje! Tady... Tam máme to čistý. Tančím. Markéta celý 2 hodiny tančí tady. Nic jiného jsem ji neviděl. Před chvíli cvičila jogu. A byla ve fitku. A teď jdu zahrání. A tady ty borecí, co jsi tady prováděl? Já? Já jsem si oblíhnout kabely. Byl si oblíhnout, tady je ale kabel, ale tady je hodně kabelu, ty vole, z toho bychom měli hranec. Když si to vezmu z celého studia, tady ve Faustu. Blanko, to by vám asi hodně chybělo, to by si byla asi hodně naštvaná. Nic jiného bych vám neukradl, jenom kabely. Udělali jsme velký oheň. Všechno spálili. Já znám cigáni, který to doma no, má v kamnách. Hej, ale by přijde ono peně kále. Černý. Ale já to můj způsob. Máš teplo a ještě máš peníze. Pokud ten člověk nechcípne, tak máš štěstí. To je skvělý. Be, i kame slapute. Mi be. A já bloudím ve světě, kde za pravdu se soudí. Čau tě, lidi. Ahoj. Čau. Takže my jsme úplně K.O. Teda já jsem K.O. Já jsem OK. Ale nezároveň jsem šťastný, protože máme konečně natočený náš duet s Markétkou a doufám, že se vám bude líbit. A my po sedmi letech. Po sedmi letech jsme nebyli schopní se zeptat sami druhý, jestli si spolu neuděláme nějakou spolupráci, ale... A už 3 měsíce makáme na skladbě, za 2 týdny jdeme točit videoklip, můžu říct kde? Řekni. Do Švýcarska, jedeme do Švýcarska na úžasnou vilu, takže se strašně těšíme a doufám, že se na to bude líbit, protože no. Honza je zabiják. Markéta je zabijačka. Ne. Ale. Ne, ale fakt od doby superstar. Náhodou jsem jí oslovil, víte kde? V Ostravě na party, kde jsme byli totálně střískaný. Ale totálně. A ona, no jasný, to mi říká, že kvůli tomu, že jsi opilej a mluvíš blbosti. A já hnedka 2. den ráno jsem jí volal, tak co ten duet? A ona, co? No náhodou. Nechtěla do toho jít, nechtěla, protože jsem cigán, co víš, že jo? Co kecáš? Já jsem taky černá, nevidíš no, mě? No, však ty jsi ale moc černá. Celá černá. Tak jo, tak se budeme těšit na vaše reakce. I na vaše hejty. Ne, jenom ty pozitivní chcem. A tak jo. Ne, tak se mějte krásně, ale ne, žádný krásný, prostě sledujte tenhle ten vlog, nebo co to je. I náš krok. Skrok. A bude to ok. A sledujte naši cestu za úspěchem naší písničky. Superstar. Ne, superstar. Počkej, jak se bude naše písnička vlastně jmenovat? My vlastně nemáme z název. Nevadí. Počkej, dáme to takhle do videa. Jaký bude náš název? Chyba mi se člověk učí. Asi ne. Bloudím. Tak jo, tak možná bloudím. Možná zabloudíme někam jinam. Ne? Nebo odcházím. Ne, rozpoří něco z textu, ne. A jo. Tak bloudím. Tak bloudím. Hashtag bloudím. Čest. Vzala si ty kabely tady pod sebou. Máme ze studia kabely. A my se jdeme koupat, my jdeme si zapnout výřivku, dáme si vínko. Určitě, kecáš, já musím domů do Ostravy. Já si tam by nám záviděli, ne, tyjo? Tak čau. Čau. Ty tož ten telefon nevypadáš? Každopádně mají natáčet hezký scény, kde budu kazat své kousky těl. A podívejte se, jak se na to připravil. A já jsem namluvím o tom, že zítra budu cvičit a...
Já nemluvím nic, protože tady se otočí proti mě. Takže ne. Co vyrábíš? Tak, jelikož za chviličku budu točit nový videoklip, tak tady si přestříkávám zlaté boty. Že nemůžu sehnat a když už seženu, tak jsou hrozně drahý. A pak ještě, když doma najdete nějakou starou bundu, kterou nenosíte, která je tak trošku na dotek leská, tak taky polepíte strany, které nechcete mít zlatý a přestříkáte zlatou. Takže tyhle boty byly bílý, jo? Byly tmavě modrý. A teďka jsou krásně zlatý. No ještě jsou tady polepeny izolepou, aby podrážky bílý budou a tak. A kolik stál ten spray? Nějakých 140 korun. Guys, takže teďka jedeme právě do Švýcarska natáčet můj nový videoklip a máte se opravdu na co těšit, protože jsme se připravovali na tohle všechno a uvidíme, jak to všechno dopadne, takže nám držte palce. Zahradník, to je jeho činnost v mém videoklipu, stylový zahradník. Tak jo. Tak, čau. Mám tam holuba. No nic. Tak jsme na hranici v Švýcarsku. Zabavili nám všechno. Jídlo a oblečení z kufru, ale krát vám prohledávají ve skeneru. Protože náš řidič vlastně zjeněl nepůvodně jako z Ukrajiny. Tak si myslí, že jsme nějaký utečenci. No. Takže tam zkoumají ty kuřata, párky, salámy. Těstoviny a vodky, no, ale moje ty tady nám nechali. Tak uvidíme, jak to dopadne. A já potřebuji kaka. Tak, abyste si nemysleli, že tady jsme o šum nějakých párcí. Je nám rendovali. Co bude dobrého? Ale dneska bude vynikající kuřátko na ostravský způsob. O. To znamená, že bude černé jak uhel. Kuřátko pěkně. Já vypadá dobře. Tak uvidíš. Bráva. Bráva, bráva. Ty jak to? Tady to se to mluví. Díku zdání, ne? Když jsem to kukrocala, tak... Tak jdeme na další scénu, ale na to musíme Bentley naleštit. Pak nás tady taky čeká sběratelský Ferrari. Krásný. Thank you.
úplně úžasný počasí, úžasné světlo na fotky, jak vidíte. Jak vidíte, všichni se fotí a já tady mám jednu holčinu. Pojď ke mně, pojď sem ty bosorko jedna. Ne, tohle je Evička, krásná holka, že? Tak ona hraje, co hraje, co hraje, co hraje v mým videoklipu? Tvojí přítelkyni. Ano, a co tam děláme, pořád se hádáme, ona mi totiž furt prostě leze na nervy. Takže asi tak nějak. Dobré. No a teď jsme na svatbě tady Markéty. Asi tak. Dobře ty. Hej. Tak jak vidíte, Markéta hraje obrovskou roli. Nevěsty. Nevěsty. A co se týče, nevěsty. Co se týče tvojí svatby třeba, chtěla bys nějaký takovýhle podobný šaty, nebo jak bys si chtěla prožít jako svoji svatbu? My jsme se nějak tak domlouvali, že někdo na Havaji nebo v Chorvatsku na útesu, takže já svatyní šaty nechci pravdět. Takže žádný korzety uplý, aby si tam neodpadla. Ať to vlaje, ať tam jsou nějaké věnečky. Že jo, nějaký roztrhaný. Na boso! Jasné, aby střebne do nohy. Ne. Ne, prostě přirozeně no. Jako je to nádhera, ale nechápu nevěsty, protože ten závoj stahuje vlasy, bolí hlava z toho. To řebenu, víš, zádu, to věřím. Takže... A ještě jedna věc. A když umíš si představit žít s jedným člověkem celý život až do konce života? Jo. Jo? Tam je. Tam je Bond, to jeden. Frajer. James Bond, to je James Bond, kamarádi. To je můj kluk. Tak jo, tak něco na závěr ještě pověz tady do videa. Tak závěrem holky, dávejte se doopravdy. Ne jako já. A nejenom pro peníze. Hlavně pro peníze. Ne. A hlavně, ne, počkej, hlavně pro peníze. Jeho, ona si nechce vzít. Nechce, pak ne. Ty vole, musím se teda přiznat, že z té lidé strach, protože celou dobu takhle stojí a jenom kouká. O 20 minut později a ta kráva pořád takhle stojí a kouká, zatímco ostatní jedí. Připravuju se na dojení krav. A pořád čumí. No teďka dělá, že nečumí, ale přitom čumí. My máme, dá se říct, dokončeno, dotočeno, všetko je doděláno. Takže, co myslíš, jak to dopadne? Myslíš, že dobré? Je to strašné. Jo? Je to strašný. A už žila jsi? Jo. Tak jo, guys, jdeme do Čech. Zpátky do Budějovic. Do Ostravy. Do Ostravy a do Prahy. Líbám vás do huby. Prosím, vrát se ke mně, já nevím. Pojď, já ještě jednou, sorry, ještě jednou. Hejte to ale, lépe, pojďme, pořádně. Emoce do toho, emoce. Někdy by to bylo real, pojďme. Nesmějte se vůbec, musí to být emoční úplně. Úplně total. Hej, říkej nějaké pěkné slova prostě. Ještě jednou. Jo, prostě můžeš to, prostě pusinka, pak prostě... Už
kam se jako myslíš, že jdeš nikam? Já jsem se podíval do kamery. Celý den pojď. Jsi v práci, celý den jsi tady jenom v práci, celou dobu prostě tady na mě sedeš, mě už to mě No tak než se koukám, takhle to bylo, ne? Tak chceš jenom takhle pro jistotu, aby tam chodila Markéta pro ten pocit, ne? Tam stoupni ty. Honzo. Oh. Se znáš, musím si prdelu mít, vajíca si musím mít, vlasy si musím. Pojď Marky, pojď. Ale Markéta přijde na chvilku a prostě na mě čeká, co budu. Je to pak... Kolik je hodin? Počkej chvilku, vystydni prosím. Jak vystydni? Dej mi 5 minut. Jak žádných 5 minut nedám ti. Pojď. Pojďme. 14 se zachovala, kurva. Pojď, jdem. 10 minut. Pojď, pojď, pojď. Tady se hraje podle mých pravidel. Pojďme, pojďme. To si kurva děláš prdel. Ne, to si ty kurva děláš srandu. Dopředu. Počkej, počkej. To je moc vyhecované, Honzo. Pojde. Pojďte, jdeme, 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 jdeme. Akce. Ty jako myslíš, že pojď ty ruce, pojď. Já tady nemůžu vydržet, chápeš? Já nemůžeš. Ne. Pojď jdem. Kam si jako myslíš, že jdeš? Už odcházím. Se, pořád si musím oblíkat ten košík. Odcházím. Počkej, počkej, kam jdeš? Tak, natáčení skončilo. Všichni se loučí, jedeme směr. Česko. Zaspějte ještě jednou. A keď nám drahý čest raz rozdělá, boli chvíľu z nás tu priateľa, pri tebe rád som vždy stál. Čest! Písne dále jsou v mých vzpomínkách. Tak. Naše to listí tu dál. Marky, pojď ještě poslední refrén. Moje příběh nekončí. Svoju dušu dám na misku prázdných vah. Ještě nekončím, já jedu dál.